Karel Jaromír Erben. Zlatovláska. Namluvila Barbora Tonda. Byl jeden král a byl tak rozumný, že i všem živočichům rozuměl, co si povídali. A poslouchejte, jak se tomu naučil. Přišla k němu jednou nějaká stará babička, přinesla mu v košíku hada a povídá, aby si ho dal ustrojit. Když ho sní, že bude všemu rozumět, co které zvíře v povětří, na zemi i ve vodě mluví. Tomu králi se to líbilo, že bude umět, co nikdo neumí. Dobře babičce zaplatil a hned poručil sloužícímu, aby mu tu rybu k obědu připravil. Ale, prý, ať ti ani na jazyk nevezmeš, sic mi to svou hlavou zaplatíš. Jiříkovi, tomu sloužícímu, bylo divné, proč mu to král tak tuze zapověděl. Jak živ jsem takovou rybu neviděl, povídá sám sobě. Vypadá zrovna jako had. A jaký by to byl kuchař, aby ani neokusil, co stojí. Když bylo upečeno, vzal kouštíček na jazyk a ochutnával. V tom slyší kolem úst něco bzučet. Nám taky něco, nám taky něco. Bzzz. Jiřík se ohlíží, co to, a nevidí než několik much, co kuchyní lítali. Tu zas venku na ulici někdo si plavě volá: Kampák, kampák. A tenčí hlasy odpovídají: Do mlynářova ječmene, do mlynářova ječmene. Jiřík koukne oknem a vidí housera s hejnem hus. Aha, povídá, taková je ta ryba. Už věděl, co je. Čerstvě vstrčil ještě jeden drobet do úst a pak hada donesl králi, jako by nic nebylo. Po obědě poručil král Jiříkovi, aby mu osedlal koně, že se chce projet a on, aby ho doprovázel. Král jel napřed a Jiřík za ním. Když jeli po zelené louce, poskočil Jiříkův kůň a zařechtal. Bratře, mně je tak lehko, že bych chtěl přes hory skákat. Což je o to, povídá druhý. Já bych taky rád skákal, ale na mne sedí starý. Skočím-li, svalí se na zem jako měch a srází vás. Ať srazí, co z toho, řekl Jiříkův kůň. Místo starého budeš nosit mladého. Jiřík srdečně se té rozmluvě zasmál, ale jen tak potichu, aby král nevěděl. Ale král taky dobře rozuměl, co si koníci povídali. Ohlídl se a vida, že se Jiřík směje, ptá se. Čemu se směješ? Ničemu, královská jasnosti, jen mi tak něco připadalo, vymlouval se Jiřík. Starý král však už ho měl v podezření a koňům už taky nedůvěřoval. Obrátil a zas domů. Když přijeli do zámku, poručil král Jiříkovi, aby mu nalil do sklenice vína. Ale tvá hlava za to, povídá, jestli nedoleješ, anebo přeleješ. Jiřík vzal konvici s vínem a leje. V tom přiletěli oknem dva ptáčkové, jeden druhého honil a ten, co utíkal, měl 3 zlaté vlasy v zobáčku. Dej mi je, povídá ten jeden, však jsou moje. Nedám, moje jsou, já si je zdvihl. Ale já je viděl, jak upadly, když se zlatovlasá pana česala. Dej mi aspoň 2. Ani jeden. Tu ten druhý ptáček za ním ty zlaté vlasy pochytil. Když se tak oni letmo tahali, zůstal každému v zobáčku jeden a 3. zlatý vlas upadl na zem. Jen to zazvonilo. V tom se Jiřík po něm ohlédl a přelil. Propadl jsi mi životem, vykřikl král, ale chci s tebou milostivě naložit, když té zlatovlasé pany dobudeš a přivedeš mi ji za manželku. Co měl Jiřík dělat? Chtěl-li svůj život zachovat, musel pro panu, ačkoliv nevěděl, kde ji hledat. Osedlal si koně a jel kudy tudy. Přijel k černému lesu a tu pod lesem u cesty hořel keř. Zapálili jej pasáci. Pod keřem byl mravenčí kopec, jiskry na něj padaly a mravenci se svými bílými vajíčky sem tam utíkali. Och, pomoz, Jiříku, pomoz, volali žalostně. Uhoříme, i naši mladí ve vajíčkách. On tu hned z koně dolů, keř uťal a oheň uhasil.
Až budeš potřebovat, vzpomeň si na nás a taky ti pomůžem. Potom jel tím lesem a přijel k vysoké jedli. Na vrchu na jedli bylo krkavčí hnízdo a dole na zemi 2 krkavčata pištěla a naříkala. Otec i matka nám uletěli. Máme si sami potravu hledat. A my ubohá písklata ještě lítat neumíme. Och, pomoz, Jiříku, pomoz, nasyť nás, sic umřeme hladem. Jiřík se dlouho nerozmýšlel. Skočil z koně a vrazil mu do boku meč, aby krkavčata měla co žrát. Až budeš potřebovat, krákorala vesele, vzpomeň si na nás a taky ti pomůžem. Potom dál už musel Jiřík pěšky. Šel dlouho lesem a když konečně z lesa vycházel, viděl před sebou daleké široké moře. Na břehu kraji moře 2 rybáři spolu se hádali. Chytili velikou zlatou rybu do sítě a každý chtěl jí mít sobě sám. Má je síť, má je ryba, a druhý na to. Málo by ti tvoje síť byla platná, kdyby mé lodi a mé pomoci nebylo. Až po druhé zas takovou chytíme, bude tvá. Ne tak, ty na druhou počkej a tuhle mi dej. Já vás porovnám, povídá Jiřík. Prodejte mi tu rybu, dobře vám ji zaplatím a peníze rozdělte mezi sebe na polovic. I dal jim za ní všechny peníze, co měl od krále na cestu, nic si nenechal. Rybáři byli rádi, že tak dobře prodali a Jiřík pustil rybu zas do moře. Vesele zašpláchala vodou, pohroužila se a pak nedaleko břehu ještě jednou vystrčila hlavu. Až mne, Jiříku, budeš potřebovat, vzpomeň si na mne, odsloužím se ti. A poté se ztratila. Kam jdeš? Ptali se rybáři Jiříka. Jdu svému pánu, starému králi pro nevěstu, pro zlatovlasou panu a nevím ani, kde ji hledat. O té ti dobře můžeme povědět, řekli rybáři. Je to Zlatovláska, dcera králova z křišťálového zámku, tamhle na tom ostrově. Každý den ráno, když se rozednívá, rozčesává své zlaté vlasy. Jde záře od nich po nebi i po moři. Chceš-li, sami tě tam na ten ostrov dovezeme, protože s nás tak dobře porovnal. Měj se však na pozoru, aby pravou panu vybral. 12 je panen dcer královských, ale jen 1 má zlaté vlasy. Když byl Jiřík na ostrově, šel do křišťálového zámku prosit krále, aby svou zlatovlasou dceru dal jeho panu králi za manželku. Dám, řekl král, ale musíš si ji vysloužit. Musíš za 3 dny 3 práce udělat, co ti uložím, každý den 1. Zatím si do zítřka můžeš odpočinout. Druhý den ráno povídá mu král. Má Zlatovláska měla tkanici drahých perel. Tkanice se přetrhla a perly vysypaly se do vysoké trávy na zelené louce. Ty perly všecky musíš sebrat, aby ani 1 nechyběla. Jiřík šel na tu louku, byla daleká, široká, klekl do trávy a začal hledat. Hledal od rána do poledne, ale ani perličky neviděl. Kdyby tu byli moji mravenci, ti by mi mohli pomoct. Však tu jsme, abychom ti pomohli, řekli mravenci. Kde se vzali, tu se vzali, ale kolem něho se jen hemžili. Co potřebuješ? Mám perly sebrat na té louce, ale nevidím ani 1. Maličko, jen počkej, my je za tebe seberem. A netrvalo dlouho, snesli mu z trávy hromádku perel. Nepotřeboval než na tkanici navlíkat. A potom, když už chtěl tkanici zavázat, přikuhal ještě 1 mraveneček, byl už chromý. Noha mu tehda uhořela, když u ní hořelo, a křičel. Počkej, Jiříku, nezavazuj, nesu ještě 1 perličku. Když Jiřík ty perly králi přinesl a král je připočítal, ani 1 nechyběla. Dobře jsi udělal svou věc, povídá. Zítra ti dám jinou práci. Ráno Jiřík přišel a král mu řekl. Má Zlatovláska se koupala v moři a ztratila tam zlatý prsten. Ten musíš najít a přinést. Jiřík šel k moři a chodil smutně po břehu. Moře bylo čisté, ale tak hluboké, že nemohl ani dna dohlédnout. A což teprve na dně vyhledat prsten. Kdyby tu byla má zlatá ryba, ta by mi mohla pomoct. V tom se něco v moři zablesklo a z hlubiny na vrch vody vyplynula zlatá ryba. Však tu jsem, abych ti pomohla. Co potřebuješ?
Mám v hlubokém moři najít zlatý prsten a nevidím ani dno. Teď právě jsem potkala hbitou štiku rybu. Nesla zlatý prsten na ploutvi. Maličko, jen počkej, já ti jej přinesu. A netrvalo dlouho, vrátila se z hlubiny a přinesla mu štiku i s prstenem. Král Jiříka zase pochválil, že dobře svou věc udělal a potom ráno mu třetí práci uložil. Chceš-li, abych svou zlatovlásku tvému králi dal za manželku, musíš jí přinést mrtvou a živou vodu, bude ti potřeba. Jiřík nevěděl, kam se pro tu vodu obrátit, šel nazdář Bůh kudy tudy, kam ho nohy nesly, až přišel do černého lesa. Kdyby tu byli moji krkavci, snad by mi pomohli. Tu se mu nad hlavou cosi šustlo a kde se vzali, tu se vzali dva krkavci. Však tu jsme, abychom ti pomohli. Co chceš? Mám přinést mrtvou a živou vodu a nevím, kde ji hledat. O té dobře víme. Maličko, jen počkej, my ti ji přinesem. A za malou chvíli přinesli Jiříkovi každý jednu tykvici plnou vody. V jedné tykvici byla živá voda, v druhé mrtvá. Jiřík byl rád, že se mu tak dobře poštěstilo a pospíchal k zámku. Kraj lesa viděl od jedle k jedli rozpjatou pavučinu. Prostřed pavučiny seděl veliký pavouk, cucal mouchu. Jiřík vzal tykvici s mrtvou vodou, postříkl pavouka a pavouk si svalil na zem jako zralá višně. Byl mrtev. Potom postříkl mouchu z druhé tykvice živou vodou. A moucha začala sebou házet. Vyškrábala se z pavučiny ven a fuk do povětří. Tvé štěstí, Jiříku, že jsi mě skřísil, vzučila mu kolem uší. Však beze mne bys sotva uhodl, která z 12 je zlatovláska. Když král viděl, že Jiřík tu třetí věc taky dokázal, řekl, že mu svou zlatovlasou dceru dá. Ale, prý, musíš si ji sám vybrat. Potom ho vedl do jedné veliké síně. Tam uprostřed byl kulatý stůl a kolem stolu sedělo 12 krásných panen, jedna jako druhá. Ale každá měla na hlavě loktušku dlouhou až na zem, bílou jako sníh, takže nic nebylo vidět, jaké má která vlasy. Tuhle jsou mé dcery, povídá král. Uhodneš-li, která z nich je zlatovláska, získáš si ji a můžeš ji hned sebou odvést. Pakli neuhodneš, není ti souzena, musíš odejít bez ní. Jiřík byl v největší úzkosti, nevěděl, co si počít. V tom zašeptalo mu cosi do ucha. Jdi okolo stolu, já ti povím, která to je. Byla to moucha, co jí vzkřísil Jiřík živou vodou. Dále pana to není, tahle taky ne, ta taky ne, tahle je zlatovláska. Tuto dceru mi dej, vykřikl Jiřík, to jsem vysloužil svému pánu. Uhodl-s, řekl král. A pana hned taky vstala od stolu, odhrnula loktušku a zlaté vlasy plynuly jí hustými prameny z hlavy až na zem a bylo od nich tak jasno, jako když ráno slunéčko vyjde, až Jiříkovi oči zacházely. Potom dal král na cestu své dceři, jak sluší a patří výbavu, a Jiřík odvezl ji svému pánu za nevěstu. Starému králi se oči jiskřily a poskakoval radostí, když zlatovlásku viděl. A hned poručil, aby se přípravy dělaly k svatbě. Chtěl jsem tě sice dát oběsit pro tvou neposlušnost, aby tě krkavci snědli, povídá Jiříkovi. Ale že jsi mi tak dobře posloužil, dám ti jen sekyrou hlavu srazit a pak ti dám počestně pochovat. Když Jiříka odpravili, prosila zlatovláska starého krále, aby jí toho mrtvého služebníka daroval. A král nemohl to své zlatovlasé nevěstě nijak odepřít. Potom ona srovnala hlavu Jiříkovi k tělu, pokropila ho mrtvou vodou a tělo srostlo s hlavou, takže po ráně ani památky nezůstalo. Pak ho pokropila živou vodou a Jiřík zase vstal, jako by se byl znovu narodil, čerstvý jako jelen a mladost jen se mu z tváří svítila. Jak jsem to tvrdě spal, povídá Jiřík a mnul si oči. Bavěru, tvrději si spal, řekla zlatovláska. A kdyby mne nebývalo, na věky věků by se zbyl neprobudil. Když starý král viděl, že Jiřík zas ožil a že je mladší a krásnější než prve, rád by byl taky tak ještě zas omládl. Hned poručil, aby ho taky sťali a pak tou vodou pokropili.
Sťali ho a kropili živou vodou pořád, až ji všechnu vykropili, ale hlava nijak mu nechtěla k tělu přirůst. Potom teprv začali mrtvou vodou kropit a v okamžení přirostla. Ale král byl zase mrtev, protože už neměli živou vodu, aby ho vzkřísili. A poněvadž království bez krále nemohlo být a nikoho tak rozumného neměli, aby všem živočichům rozuměl jako Jiřík, udělal Jiříka králem a Zlatovlásku královnou. A to je konec.